Tak kdyby mě instruoval, jak mám říkat tady madam vedle, tak já ji tak budu nadále říkat. Jo, prostě pičelka. Tak. OK. Rajta, Kerry. Dobrá kola. To mě má uklidnit tohle. Mně už chybí jenom ten popcorn. Teď do hajzlu s popcornem, jdem za pičelkou. Ve škole se nežere. A to jís, víš co. Ježiš, to je dobře. Dobře. OK, takovouhle pičelku bych nechtěla mít. I bez toho krku bych ji nechtěla. Fuj. Fuj, já spíš přemýšlím, kudy jako půjdu, víš, jako... Zadem? Jako u tabule? No, asi budu muset tady oplížit píčelku. Jo, rozhodně nemá. Běž, madam, tady mlátit do toho pravého stolu v té přední lavici a hlavně nechoď za tu tabuli. Nebo za ten kabinet, takhle. Já viděla tu stín. Asi. Nebo se něco udělá. Můžu znova? Co to kurva bylo? Dobře, tohle jsem nečekal. Ty krásku. Vůbec nechápu, co viděla, ale okej. Okay. Tohle by bylo okamžik, kde bych přestala hrát. Že jo, viď? Já jsem dneska v náladě, že nepřestanu. Kdybych to hrála sama. Kdybych podváděla a hrála to napřed. Což si neudělala správně. Píčelko. Běž ty, píčelko. Jsem neudělala správně, že jsem to nehrála, takže jsem to měla hrát sama původně. Prostě tě nevymýšlej tady píčoviny, soupeřím tady s píčelkou. No právě. To je jabko kousek. Já možná zůstanu skrčený, co? Já nevím, byl jsi vidět za tím stolem? Já netuším. Já fakt teď netuším, co se tady děje, takže jako... Ale aspoň dobře, že ty děti sami tě na tebe neupozornějí. Nebo čumí do lavic. No, teď je... můžeš. No, teď právě nemůžu, víš. Co mu to tam provádíš? On tam nikdo není v té lavici, nebo je? Nevypadá to, že ne? Nashledanou. Nevrátíme se, děkuji. Dobrý, utíkala bych. Nebo šla normálně, tak. Asi normálně půjdu. Tak. Mm-hmm. Máme bosí nožičky, to nejsme slyšet, jenom takový to plesk, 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 plesk. Blbý je, že ona uslyší ten výtah tady, obávám se. No ty vole, to jsem nechtěl, proč to udělal? Zatím jsem to nechtěl. Uj, Six, jdem si pro tebe. Ježiš, to světlo. Myslíš, že nás bude honit jenom ta hlava tý píčelky? Boží, ne, myslím, že nás bude honit celá. Pan Srčič... Pojď blíž, pojď. Pan Sr... No, jen si pěkně hraj. Pan Srčička má nás taky honil celý. A pravda. Six honil celý, bude honit celý. Vidíš to, co já? Jo, ty křivý dveře, jo. A, čauky. Ne, vidíš ty očička na té tabuli? co tady děláš a proč tady seš? Já vidím klobouček. Já taky vidím klobouček. Co to kurva? To je stín? Nebo má na sobě vodítko? Ne, oh, on je přivázaný. No, to bude trest. Proto má ten klobouček. Pojď se uškrtit, pojď. Já jdu prosím tě dál. Ježišmarja, já ho budu muset... Ne. Co? Jakože, jak se dostanu skrz tohle? Zkoušuj to. Přece musí se dostat. Určitě. Tam něco leží.
Tam leží kladivo. Aha, tak asi budeš muset, no. Dobře. Já ho zabiju. Pojď, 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 hele, pojď, spadni. Tak, díky, a teď my běžíme. Ještě ne, až tady, koukej. Dobře. Tady jsi zblíž, no, to je pravda. Sorry, to jsem trochu netrefil. To sám nechtěl udělat. Vidíš, vidíš, nehraj si s klukem převázaný na obrátku. Krásně to stihneš. Tak no. Prostě mě sral. Ale teď je blbý, že jsme přímo nad tou třídou, takže doufám, že to neslyšela píčelka. Ps, píčelka mlátí do lavic. Are you sure? Yep. Tohle si možná vezmu na chvilinku sebou. Tak ne. Tam to nevynesíš. Pusto. Sorry. Děkuju. Ještě super. Co to je zase za zvuky tohle? Někdo do něčeho mlátí, do trubek. Nebo trubkou do něčeho. Asi jo. Asi máš pravdu, ano. To se za chvíli dozvíme. Podívej se, podívej se. Proč se tam mám dívat, to bylo jasně vidět, že vystrkuje tu hlavu tím stínem. Dobře, ok, tohle bude zajímavý díl, to bude padací díl tohle. Ale abych byla upřímná, uklidňuje mě, že nejsem jediná, kdo umírá jak blbej. V tomhle musíš umírat tak blbě, aby si zjistila, nemáš jinou možnost. Tak. Jenže on se tady zvedá hrozně pomalu, víš? Tohle díl byl trochu prostříhanej, tenhle bude taky. Cool. Ahoj, píčelko. Ježišmarja, tohle je taky, ještě ty zvuky k tomu. Počuji, nečum na mě. Schovej tuhle, o, ten stín. Ten stín. Je, ona fakt něco seká, ona fakt něco seká. Vole. Klidně si koukněte, tady nic není, nic k vidění. Tady není nic k vidění. Kdybychom spadli přímo na ní. Stejně nás potom nebude honit, protože něco uslyší. Ježíš, ten... Třeba jak není spadnou ty sešity. Ten můstek z těch sešitů, vidíš, ano, to? Ano, třeba jak není spadnou ty sešity, po kterých těch vyskočíš. A, tak nic. Fuj, to je hlava? Ne. To je podle hlava. Co? No, teď to už neuvidíte, doš dolů už než plhám. Tak, tohle bude velmi zajímavý, tohle bude velmi zajímavý. Ty si budeš muset chodit to prkénko tam. Jo, no. A pak se někam schovat a naprosto netuším kam. Ne, pak budeš potřebovat běžet a jít tam do toho otvoru. Mě spíš zajímá, jestli vyskočí sem nahoru a co je tady nahoře. Nevyskočí, okej. Okay. Je, tady je schovka krabice, nebo vidím špatně? Vidíš špatně, je zavřená. Ne, pacem. Pacem. Tudle krabici. Jo, tady je schovka. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíš. Když tak to půjdu znova od spodu. To ne, to tě asi objevej tady nahoře. Papa, děkujem, zůstaňte si tam. Vidíš? Ale měli tam schovku, co kdyby náhodou. Dobrý, to jsem to čekal. Doufám, že tady nepropadnu, ty vole, když skočím dolů. Asi propadnu, co? Vím. Ne, zvládneš to. Jdem to zkusit. Zkus to. Aha. Dobrý. Ne, tak fajn. Tyve, tohle je krutě udělaný prostě, já to miluju, já to úplně miluju. Začínám brutálně milovat strašidelnost Little Nightmares. Oh, knihovna! Kniha to přináší vzpomínky. Loty, neser. Neseru, nejsem na záchodě. Já jsem slušně vychovaná normálně, tím. Tak schválně, kde se budem schovávat teď, jo? Asi tu není, tak možná někde? No, z tohohle už bych neskákal. Myslíš, že slezíš dolů? Ne.
Mhm. OK. No, ona tu je, akorát ji nevidíme, víš? A já vím co. Já vím taky co, neboj. Lara. Lara Style, já se chci první podívat nahoru, než si to posunu. Že by tohle byla schovka? Ne. To je blbost. Když to posunou, to přesunou se. No to je mi jasný, ale... Hej, pojď sem. Já pevně doufám, že to neudělá moc jako hluku, víš? No nedělá to hluk. Ne dostatečněji, aby někoho přilákal. No počkej, jsem chtěl nahoru, chlapče, nahoru. Jo, tady na nás vybavne a budeme zdrhát. Ty vole, to jsem se lekla, to jsem nečekala. Dolu. Já jsem to čekal. Já ze zadu fakt ne. Já jsem čekal, že fakt vybavne. Zkusíme ty knížky neschodit, to se vám asi nepodaří, co? Myslím si, že ne. Myslím, že určitě ne. Tak a zdrhej. Zdrhej. Ještě nemáme vyhráno. Ještě zdaleka. Ty pičo, ty knížky. Tam je vzadu, to je cool. Ještě zdaleka nemáme vyhráno. Hezky. No ty vole, on to bude, potřebuje to nějak obšplál. Zkus to zezadu, jestli to nejde tudy. Ne, tady to jde. O, tamhle stojí babinka. Jo, víš, co se bude dít? Prostečí hlavinku. To mám tudy přeskočit na druhou stranu, jo? Jo, vždyť je to vysoká věž. Tady nic. Na druhé straně taky ne. Ty vole, jak dlouhý máte ten krk, babo? We are not here, jo? My tu nejsme, holka. My tu ze zásady nejsme. Pokračuj si ve své práci, buď tak hodná, jo? Rovnej si ty knížky podle abecedy. Tak. Ty kráska hustý. Kdybych asi měl šplhat dolů, co? No vím, teď už tě neuvidí, já myslím, že musíš přeskočit na zábradlí. Určitě. Na zábradlí? Jo. No tak to zkusíme, no. Jo, rozhodně. Objevil se ti tady. Ou. Ty ve, hezky jsem se jí vyhnul. Au, moje ruka. Šikovnej. Kurva. Zapomněl? Dobrý, v pohodě, nic. Tak, co teď? Já chci nějaký tady achievementek nebo něco. Hlavně neschodit žádnou knížku. Ale ona přišla vlastně odsaď, víš? Jo. A my nic. Ne. Tam se asi nepodíváme, dobře. Asi tam jsou zavřený dveře. Tak, tady nic. Tady nic, OK. Tak pokračujeme za píčelkou, no. Jop. Co jinýho teď, že jo? Docela by se mi hodila ta baterka. Ečkem byla, viď? Jsme ji přenastavili. Jo. Stále ji nemáme. Přenastavili zpátky a v baterce nic nevíme zatím. Vůbec žádnou, nic nemáme. Sorry, nic nemáme. O ničem nevíme, co jako? Já budu muset schodit ty knížky, aby otevřela ty dveře nebo něco. Možná zkus na ně vyšplhat. Čekej. Je, tady je schovka, no tak teď už je mi to jasný, no. Tak pojď. Pojď. Chyť se knížky. Ty se nechytíš knížky, ty ani nepopošplháš, dobře. Ani doleva, ne? Doleva to spíš vypadá, ne, že vyšplhá. Ne, nešlo mi to, nešlo okay. Mi to. Zkusíme to tady. Jdem zkoumat ti. Ne, on tady fakt nevyšplhá, OK. Zkusíme to tady. A zkusíme to... Tady. No. Že bych jako skočil rovnou na dveře? Mě to napadá. Mě taky, že si posunu tu krabici a skočím na ty dveře, ale já se bojím, že tam bude píčelka. Jo, ta dráha na zemi podle toho vypadá. Tomu jsem se chtěl vyhnout, no, asi se tomu úplně nevyhnu. Ale ona zase neslyší na 100 kilometrů. Ale má hlavu na 100 kilometrů. To má, ale neslyší na to. Pamatujeme na půl hádanky, na půl zdráháme před potvorama, že teď jsme v části hádanek. Ano, správně.
Weep. Pryč z knihovny. Dál za píčelkou. Jo. Pryč z knihovny? Slyšela jsi správně. Počkej, ticho. To byla pást? Ne. Ty je tady nějaký podezřelý? Ticho. Co je to? Co se to hýbe nahoře v tom pravém rohu? Vidíte to taky? Nahoře v tom patře, tam se, jsou sebeš nějaké... Sebeš podívat? Nebo buď je to chyba, nebo sebeš podívat? Jsou nějaké... Ne, to není světlo. Chyba. Tam stojí píčelka. Možná. Stoprocentně. Ne, to jsou větve. Ha, ha, ha. No, tohle mi taky Ne, dobrý. Ježiš, ty knihy tam spálený, proč? Protože posraná píčelka, proto. Proč? Dobře, jdem si pro klíč. Schodiště v téhle hře už známe. Jdem si někam pro klíč. Ou. Oh. Jej. Jej. No dobře, tohle se mi nelíbí. Tady poběžíme, protože... Ale fakt jako tam... Jak tam fakt nic není slyšet. Je hele fláši. Spíš vidím ten obrázek. Oh, oh. Pojď sem. Někdo přemýšlel, jestli se oběsí? Asi jo. Nedivil bych se mu. Hm. Tož schoď fláši. To schodím flášu, no nic jiného mi nezbývá, ale. Pic. Pic, pic. Aha. Tudrý taky. Ta se moc nerozbila, okej. Okay. Můžeš do ní strčit? Funguje to? Já. Jejda. A druhou, jej. Ups. A děkuji ti. Ano, my a fláši. Děkuji ti. No, fajn, tak tady si asi šplhnu, no, nebo nevím, co budu dělat. Teď fakt jako nevím, uvidíme. Chci si šplhnout u paní píčelky? Chci si šplhnout u paní píčelky, to je dobrý, ano, to mě baví. Ale evidentně si nešplhnu. Co jsi ty krásný tady figurko, tady prosím, pojď sem. Pojď. Zvládneš to zjist. Ne, počkej, miláčku, brej to tam. Ne. Vládeš na ní vyskočit? No to si píš, já se snažím, aby to nesundával, víš. Šachy vzadu. Zahrajím si tady šachmárez s paní píčelkou. Že bych viděl klobouček? Že bych viděla děcko? Já si toho kurva nevšiml na první chvíli, pak jsem k tomu přišel a bum, ty vole. To bylo děcko. To je v pořádku, to už spinká věčným životem. Jsi si jistá? Jo, koukej se, jak je tam přivázaný. A kdyby ne, tak na tebe nemůže, protože koukej, jak je přivázaný. Jo, no, pravda. Puťa, zbuď se. Králi, pane král. Tady se mi to moc jako nelíbí upřímně. Upřímně bych odsaď nejradši vypadnul do hejzlu, ale... Musíme někde sehnat klíček. Někde potřebujeme sehnat klíček. To potřebujeme, no, ale... A královničku asi tamhle ze stolečku, ale jak tam vyskočíme. O, pěkný obraz. Já tě vidím. Jdem to poskládat. Co je ještě vpravo? Mhm. A ten obrázek vpravo je zajímavý. Tebe si schodíme, protože tebe potřebujeme, jo, miláčku? Nebo schodíme spíš jenom toto, hop. Tak, pojď se mnou. Pojď se mnou, říkám. A králíček je na královém místě, takže to je v pořádku. Králíček je správně. Tebe přehodím. Pojď. Hop. Ne, tady. Hop. Hodnej, a teď ti tlač, jo? Zvládneš to? Ne. Myslím, že potřebuješ vyměnit koně. Můžeš sebrat hlavu koně? Nepotřebuji měnit koně, protože koukej, tady kůň na mapičce vůbec není.
A potřebuje, můžeš sebrat hlavu koně a dát tu místo něj tu královnu? To si nejsem úplně jistý, ale já myslím, nebo myslím, co to je? Ne, to nebude královna. Ne, nemůžu tak nic. Tak nic, no, tak jsi to tam dal správně. Děkuji. Jak si dostaneme na ten velký stoleček, ale... Tam se nějak dostaneme. Takže moment, král nám sedí. Ty nevím, kde tě seberu. Před dveřma, jej! Uno momento. Pojď sem. Přesně proto tě můžu odendat. Pic. No, teď se potřebujeme dostat na ten stol. A jasně. Už vím, jak se tam dostaneme. Tak, super. Tebe dáme sem. Uip. Akorát ty patříš sem, miláčku, takže já tě dám sem. Hop, no hop, ne. Tohle je tak kurva těžký udělat, aby vyskočil nahoru, aniž by to čapnul, ty vole. Tak, dej to tam, jo? A jenom skoč a chyť se, děkuju. Rozběla se. Prskazuješ flášu? Protože si předtím chtěla schodit 3 flašky? Teď bych radši hlavu tam do té královny. V pořádku. Já zkouším. Úplně stejně jako tu flášu? Říkám, že zkouším, nerůž. Co zkoušíš? Zkouším, nerůž. A co zkoušíš? Vyskočit nahoru a schodit flášu. OK, díky. Jestli to nepřivolá pančelku. Je jasný, že tohle musím dát doleva, aby skočil na stoleček, ale prvně... Kurva, kluku. Ale prvně kurva. Ale prvně si shodím tu flášu. Co když tam potom budu potřebovat, ta fláš mi bude překážet? Taky byla, pana. To byla, no. Ta kurva. Než se na to dala. Tak ty, pojď sem. Hop. Právně. Ty, pojď sem. Uj, můžeš s tím popoběhnout? Můžeš, super. To jsem zvědavý, co se stane. Mhm. Jestli pak je tohle výtah. To jsem fakt zvědav. Nebo nám jenom spadne klíček na hlavu. Ne, otevřou se dveře. To neznělo jako dveře? Nebo znělo? Možná ty na druhé straně, jak tam u těch flášek, jak jsme schazovali. Mně to znělo spíš jako něco jako v té knihovně, víš, nějaký tajný vchod nebo něco. Uvidíme. No je tam světlo, tak to zkus poposunout, ty skříně na kolečkách. A je na kolečkách, vzadu. No právě. A to pochybuju, že s tím pohnu jako. Nepohnu. A ze strany to můžeš chytit? Tady jako takhle? Ne. A tady odsaď... Taky ne. Asi je to moc těžký, no. OK. Rozsvítili jsme si. Nádhera. Jdem zkusit podívat ven, jestli se něco nezměnilo. Oh, můžeš teď vyskočit a skočit na tu svítidlo? To se zasne podle mě, když sundám ten čepeček. No čepeček máš správně, aby si mohl vysvětlit za vyskočit za svítidlem. Zkusíme. Myslím si, že je to moc vysoko, ale zkusíme. Srací koník, OK. Klíšek! Srací koníci tady jsou skoro všude, nevím, co to znamená, úplně dobře, ale uvidíme. Se bereš ho? To je znamení, na všechno se vyserte. No, zajímavá hádanka, velmi krásně propracovaná. Myslíš ten srací koník, nebo ty šachy? Ty šachy. Tenhle nesere, vidíš? Nebo pejsek. Protože to má zamalovaný. Nevím, co to má být. To je jedna teorie, ano. Ovínka tam byly cestou a nebyly tam to. Tak klučíku, prosím. Ty zámky mě hrozně baví. Ovšem tohle už mě nebaví. Teda, baví, ale nelíbí se mi to. Čistota všude.
Možná se budu plížit? Ne. Se nemá význam, co? Mm, ještě ne. Je, kuchyňka. No dobře. Ale řev dobrý jako. No dobře, musím říct, že... Tato čistota v této kuchyňce se mi opravdu nepozdává, jako. Víte, fakt taky ne, jako. Fakt jako, ne, děkujem. Au. Au. To je mrtvola. Jo, jak dlouho tu ležíte, hele, děcko. Televizní děcko. To je regulérní mrtvola. Párečky u mrtvol se mi vůbec nelíbí. Mně se nelíbí párečky v téhle hře obecně. Taky možnost. No dobře. Tak díky, to je část další naší duše zpátky. To jako odsaď mám jít do prdele, jo, nebo jak? Asi jo. Předpokládám, že jo. Na druhou stranu a někam vyšplhá. Jo, vidím, vyšplhát. Taky vidím, já to chci prozkoumat ještě tady. Tady nic, OK. Tak pojď tady k tomu velmi nenápadnému otvoru, pojď. O, a my jim budeme šplhat nad hlavama. Ježišmarja. Ne, to je sranda. Hele. Šplhání mezi žeroutama už mám nacvičený. Myslíš, mám nacvičený? Máme oba dva, ty jsi to hrála. Máme oba dva, ano, no. Pravda, oba dva pravda, pravda. Respektive budem. Dobře, to jsem to přesunul možná trošku kretensky, nevadí. Tak, teď ho psí nahoru. Ty vole, ty zvuky. No jídelna, ve škole. Odpovídá. Docela to odpovídá. No řekni, u vás ve škole snad byly jiný zvuky. Je hele vařečka, chlapeček. Mm. Tak já tu nejsem zatím, jo? Papa. Pojď, pojď. Hop. Těsně vedle. To bylo hodně těsně vedle. Jsou tady asi 4, co jsem napočítal, jo? Takže to bude bitka roku tohle, ty vole. Vařečkou. To je naběračka. Můžeme prostě stát nahoře a mlátit vás talířema. Pěkný. Papa. Tak pojď. Voko. Oh, můžeme si vzít tvojí hlavičku. Můžeme si vzít jeho... Oh, to světlo na ní. No mě spíš zajímá, co je nahoře. Ale já tam nevidím. Au! Oh. Oh, my se přelíknem. Jo. Ježišimar. Jo, je jich tady příliš. Protože tady jich je moc, ano. Tak hřiště, ne, ideálna. Žádná bytka, vola, nech mě být. Tohle je doslova jídelna. Je to jídelna, beru to. Ne, hlavně ať mi nespadne hlavička, hlavně ať mi nespadne hlavička. Jo, ten na mě nesmí skočit, chápu. No ten hluk je stejnej. No díky. Hluk je stejnej. On si moc neutíká, víš, ale. Aha. Kudy teď? Do ještě. To berou. Pomalu, ať na mě neschodí ten kastrol. Kastrolem by to bolelo. Vzadu, jak se houpá na tom tím. Ty vole, chytrý klučík, chytrými. Tady si to možná ještě nechám, co? Tak, ano. Správně, fajve. Ty vole, to je masakr, tohle je fakt masakr, jako. A myslíš, že ona si nějakým záhadným způsobem staví ty žáky? Asi. Možná. Co pak? No je tam světlo, bojím se, že ho schodí. On se přestal houpat, když se vrátil, takže... Já to obejdu. Ježíš, jak tam mlátí. Kapsa.
Hej, po hlavičce. Vezmem si pytlík zpátky, tak. Ano. A budem házet, to mi nechceš říct, že mám házet, hodit tu flášu po tom tlačítku. A myslím, že jo. Aby mě všichni slyšeli. Myslím, že jo. Ale nejdřív. Chceš podívat hore? Au. Chci jdu podívat hore, protože chci další čepeček. Joj. Nebo cokoliv jinýho. Souhlasím. Co je tohle? Prkínko. Další fláša. To je zajímavé. Obejdeme flášu, říkám, obejdeme... Mozek. To je ruka tam? Oh, to přepohodě. Tady je všechno, mozek, všechno. Myslím, že se je možná fakt starý nějakým záhadným způsobem. Akorát tohle prkínko jsem zvědavý, jak přejdu, protože... Jo, úplně normálně. Okej. Okay. Five je chytrej. Drž se, ty vole, Five, drž se. Já to budu muset skočit? Asi jo. Jako na to lano? Na, do ty oprátky, no. Nebo na tu smyčku, ne oprátku, smyčku. Uí. Jo. Uí. Ještě, to bych nedal, ještě. To jak mám schodit ten mozek, nebo co? Možná. Jo, tady je hák další totiž. Tak schodíme mozeček. Ne, posuneme mozeček. Schodil. Okej. Okay. Děkuju. O, pěkný zvuk k tomu. Myslíš, že mě slyšeli? No. Tak a kam teď, jako na ten hák, jo? Jo. Tak nic, taky věděl, jenom... No a ten není hlasitý. Tak. Takže prostě si jede dolů po háku, by nemusel šplhat dolů. Pančelko! Píčelko! Píčelka někoho čichá. Ne, můžu tady? Ne, zavřeli se dveře za sebou. Za tebou. Můžu tady? No. No, fuuuuj. Pod stůl. Tenhle stůl jsem měla na mysli. A jako co teď jako? Počkej, odejde. A pak přeběhnou tamhle naproti. Nádhera. Jako jsme měli, s kuchařem to bylo? Temný kouty. Jako krysa. Já možná zůstanu skrčenej, co? Klidně. To by se asi hodilo. Myslím, že tak v týpně asi nemusíš, ale klidně zůstaň. Žáci budou pitvat žáby. Budou lepší žáby než nás. A za chvilku máme 40 minut, takže Lotička si ji příště dorazí, to vypadá. Možná. Tak já budu pokračovat. No, asi jo. Protože co tady? Právě hlavně nevidíme, že je, že jo. Ne, tak jí dorazím asi já. Protože... A je, tady budeš obíhat kolem toho prdel. No, to bude prdel. Naložený. Oh, vidíš to vzadu? Oh yeah. Doufám, že je to model, ty vole. Pevně doufám, že je to model a ne reálný lidský tělo, ale obávám se... No, já se taky obávám. Obávám se, že je to lidské tělo. Já se musím dostat nahoru. Jo, no, jako přeskakující vzdálenosti jsou fajn. Jsou tak akorát. No ale kudy? Budeme se skrývat za sklenicema. Ježišmarja, ne. Asi. Budeme se skrývat za sklenicema, je. Budeme dělat model vláku. No, měli jsme žrouty, teď máme totož. Teď máme píčelku. Dobře, já to mám jako prostě jít, jo. Že jo, ze stínu do stínu. Nemyslím si, že je to úplně model. Teda jako je to model, ale trochu opravdový model. Tak je statečný, snaží se nezdržovat, ale moc mu to nejde, protože píčelka. Do prdele, tohle jsem přesně nechtěl, aby šla sem. To jsou úplně. Ježiš,
že ty stíny jsou tak krásně vidět, děkuji. No já pevně doufám, že si nevezme nějakou tu sklenici, na který zrovna, za kterou já budu zrovna schovaný. Určitě ne. Tak, tam si něco podělej a my... Jsi škrábal na tabuli. Těsně. On se neskrčil, co? On se neskrčil, no. Takže znova. Ty vole, to jich nechtěla jít takhle. Tohle je hrozný. Tohle je, doufám, že některou tu sklenici nevezme do ruky. Jako, oba, já nevezmu do ruky. Omylem. Ne, nevezme, ty jsou moc veliký na něj. Tak, vem si srdíčko a zaseď si ho, prosím tě, tam do prostoru. My budeme pokračovat, jo? Tyba, tady se vždycky zaseknu. Ale stíneš to krásně. No tak už běžte. Potřebujeme dělat jumping. A to mám prostě jako přeskočit? No předtím ses neskrčela, proto tě uviděla, že? Nebo můžeš skákat teď, když něco drápe na tu tabuli? Já budu skákat, až se otočí, což? To určitě. Ježiši Maria! Jestli tady nebude vařit nějaký potion, tady nějaký lektvářiček, vypadá to, že jo, totiž. Já potřeba by šla trošku do hajzlu, protože ona mě potom slyší. No a hlavně je příliš blízko těch dveří, kterýma se dostane do další místnosti. A teď je příliš blízko nám? Možná teď? Tak ale běž! Jako, jsou ty dveře, který ona otevře. Nebo jsem? Ty vole. Cool, jdem šplhat. Ale já budu šplhat potichu, jo? Šplhaj potichu. Velmi potichu a až došplhám, dostanu se do bezpečí, tak se s vámi rozloučím, protože tak jo. Tohle už nedám. Nejde sem, že ne? Tak, dobrý. Možná ještě skočit. Musím spadnout, aby se to uložilo, co? A já si myslím, že radši jo, prosím. Au. No já ono se dá si špalat. Co je tady? Takový ty větrací dvířka. Ještě to prozkoumám, jestli je nemůžu vytrhnout. Nemůžu. Dostanu se tady, doufám. Teď doufám, že do bezpečí, alespoň na chvilku. Kladívko! A? Toť moje dnešní hraní. Paráda. Nechávám tě tady, ty jsi mě nechala u pičelky, vole, tohle je stokrát lepší. No, ale někde tady bude pastička, předpokládám, a spousta dětiček, takže... No. Doufáme, že jsme se vám dneska líbili. Pokud ano, dejte nám prosím like a odběr. A my se jako vždycky... Moc nás to potěší a povzbudí. Sorry, a my se jako vždycky budeme těšit u dalšího dílu. Čau.